Tak doufám, že jste měli čas aspoň trochu se najíst a jestli ještě jíte, tak klidně jeste, mě to vůbec nevadí. Mlouvám se, že jsem předtím přetáhnul, jsem si neuvědomil. Tak, jak jsem slíbil, tak zatímco ta předchozí přednáška, a budu teda hlavně doufat, že než dojde ten postprandiální útlum na vás, takže ještě stihnem něco aspoň trošku říct. Zatímco ta předchozí přednáška teda byla hodně nabitá jednotlivými fakty, jak jste to viděli, snad to dává nějaký smysl a bude to dávat ještě lepší smysl, až se to potom propojí všechno dohromady. Tak tahle přednáška nebude mít skoro téměř žádná fakta nová. Jo? Většinu těch věcí už znáte, bude to hodně o nějakých principech, bude tam pár nových termínů, ale jinak v podstatě je to hodně, bude to o přemýšlení a pokud vám to přemýšlení nepůjde teď, což dokážu úplně pochopit, tak třeba doma si nad tím, se nad tím zamyslíte a bude to dávat smysl. Tahle přednášce se chci s váma bavit o tom, jakým způsobem můžeme zkoumat, analyzovat a popisovat to, jak se různé látky vážou na receptory. Ať už je to signální molekula, neurotransmiter, cokoliv, nebo nějaká chemická látka, kterou použijeme. To je úplně jedno. Máme nějaký receptor, což je nějaká bílkovina, je úplně jedno jaká, a na ní se nějakým způsobem váže nějaká chemikálie. A ta dnešní přednáška bude teda o tom, jak můžeme tohleto popsat, jak tam můžeme najít třeba nějaké parametry, které popisují, jestli se ta látka váže silně nebo slabě. A budeme se taky trochu bavit o tom, jaké různé typy účinku ta vazba ligandu na receptor může mít. Jo? Je to zase trošku přípravná práce pro to, abychom se začali, mohli potom začít bavit o nějakých lécích, jak fungují a co dělají a jak třeba interferují s tou vazbou toho normálního ligandu. Tak, když se bavíme úplně obecně o vazbě ligandu na receptor, tak si to můžeme představit jako úplně běžnou chemickou reakci, kde máme volný receptor, volný ligand a ty spolu nějakým způsobem, převážně reverzibilně, tady si budeme představovat, že reverzibilně, jinak ta analýza je mnohem komplikovanější, se asociují a vznikne komplex receptor-ligand. Potud nic zvláštního, vytvoří se nějaká, dojde k nějaké rovnováze po nějaké době a budeme mít určité procento receptorů obsazených tím ligandem a určité procento receptorů neobsazeným tím ligandem. Ještě chvilinku počkám. Ne, to je úplně v pohodě. Já to úplně chápu. Jo. To není problém. Jenom chci, abyste na některé ty důležité věci fakt dávali pozor, protože na tom pak budeme stavět dál. Jo, takže takováhle reakce, receptor plus ligand, nebo ligandy. Tak ještě jednou, bude nás zajímat, ještě najdeme další gumu, nebo co to je? Ořezávátko? Gumu, dobrý. Bude nás zajímat, jakým způsobem v této přednášce, jakým způsobem můžeme zkoumat a analyzovat to, jak se různé látky, ligandy, váží na různé receptory. Na úplně obecné rovině je nám teď jedno, o jaké receptory jde, o jaké látky, jenom jak to prozkoumat. Takže můžeme si to zjednodušeně představit tak, nebo zjednodušeně, můžeme si to představit tak, že mám chemickou reakci, kde reaguje volný receptor, volný ligand, reverzibilně se můžou asociovat do komplexu receptor-ligand, anebo se zase disasociovat. Dojde k nějaké rovnováze, která řekne, tolik a tolik procent receptorů bude obsazeno ligandem, tolik a tolik procent receptorů bude volných a tolik molekul ligandu při dané koncentraci ligandu bude volných. Potud je to asi jasné. Tak. Tu rovnováhu, ke které dojde, můžeme popsat pomocí nějakého parametru, protože bude samozřejmě odlišná pro různé ligandy a různé receptory. A tu rovnováhu popisujeme parametrem, který mu se říká, nebo...
obecně říkáme, ano, správně, někdo to řekl správně. Říkáme ji rovnovážná konstanta. Tu rovnováhu můžeme poslat rovnovážnou konstantou, která bude odlišná pro různé ligandy, pro různé receptory, ale máme rovnovážnou konstantu. Tak, tu rovnovážnou konstantu můžeme napsat buď pro tu asociaci, nebo pro disociaci, to je celkem jedno. Většinou se používá disociační konstanta, čili pro opačnou reakci. A jak ji vypočítáme, nebo jak ji změříme? Děláme opačnou reakci. Jaký bude ten výraz pro tu rovnovážnou konstantu disociace? Převrácená hodnota té asociační konstanty, to je pravda, ale jak je definována ta disociační konstanta? Výborně. Tak, tohle je úplně obecná definice disociační konstanty nějakého receptoru a nějakého ligandu. Potud nic nového, je to normální rovnovážná konstanta. Jo? Akorát se na ní můžeme podívat z té strany nebo z té strany. Obecně se vždycky používá disociační konstanta, ale mohli bychom použít asociační, která je jenom obrácená hodnota toho téhož. No, dobře. Takhle nějak popisujeme tu konstantu, ale jakým způsobem můžeme změřit tu disociační konstantu? Protože ta disociační konstanta nám určuje, s jakou afinitou se ten daný ligand bude vázat na daný receptor. Čili jak silně, teď nemyslím sílu asociace, ale v podstatě jaké procento receptoru bude obsazeno při dané koncentraci ligandu tím ligandem. Což je důležité. Představte si, že chcete vytvořit nový lék, který má působit proti nějakému enzymu, třeba proti nějakému enzymu viru HIV, který potřebuje k tomu, aby si poskládal tu svoji kapsidu, tak potřebujete nějaký lék, který se bude vázat s co největší afinitou na ten enzym, který je váš cílový enzym. To znamená, aby stačilo opravdu jenom miniaturní dávka, aby zablokovala kompletně ten enzym, ale zároveň, aby se tahle budoucí látka vázala s co nejmenší afinitou na všechno ostatní, protože nechcete mít nějaké nežádoucí účinky kvůli tomu, že zároveň se ta stejná látka bude vázat na dopaminergní receptor v mozku nebo něco takového. Jo? Takže ta afinita k příslušnému receptoru je naprosto zásadním parametrem pro farmakologii, pro farmaceuty při vývoji jakýchkoliv nových léků. Tak, jak se k té disociační konstantě dostaneme? Tím nejtypičtějším experimentem, pomocí kterého můžeme, dneska už existují trošku jiné metody, ale takový ten klasický experiment probíhal tak, že jsme si vzali nějakou tkáň, která obsahuje dostatek toho receptoru, který nás zajímá. Takže třeba když se bavíme o receptorech neurotransmiterů, tak velmi často se vzal homogenát z myšího mozku, vzal se myší mozek, který se rozmixoval v podstatě, a zcentrifugoval se tak, aby v podstatě zbyly jenom ty membrány, protože zbytek té buňky nás nezajímá. Protože receptory jsou na membránách pro neurotransmitery, že jo, v podstatě všechny. Takže se udělal vlastně preparát mozkových membrán. A k tomu preparátu mozkových membrán, který takhle byl vytvořen, se potom přidávaly různé koncentrace radioaktivně značeného ligandu, který nás zajímal. Jo? Tam se to přidalo. Pak se to znova zcentrifugovalo a vzali se jenom ty membrány a změřilo se, kolik radioaktivity na těch membránách je. A pak se přidalo víc toho ligandu. A znova se to zcentrifugovalo a zjistilo se, kolik toho ligandu tam je. Pak se to znova zcentrifugovalo, teda pak se tam přidalo další, ještě vyšší dávka a tak dále. A dostali jsme nějaký graf, který vypadal tak, že na ose X bylo asi... Co? V tom experimentu, který jsem tady popsal. Koncentrace ligandu, výborně. Koncentrace ligandu. A na ose Y bylo v podstatě to množství té radioaktivity, která byla obsažena v tom, když jsme to centrifugovali v těch membránách. A já to označím jako B, což je z angličtiny jako binding, a je to prostě množství navázaného ligandu na těch našich membránách. Jo, dává to smysl? No, a my jsme dostali prostě tady v téhle koncentraci nějakou hodnotu a tady nějakou hodnotu a tady nějakou hodnotu.
Jo? A takhle v podstatě by šel vytvořit celý ten graf. Teď ale otázka, jak nám z tohohle, z toho grafu, který dostaneme, vypadne ta disociační konstanta. Protože v tom výrazu pro disociační konstantu žádné B nikde nemáme. Takže moje otázka na vás teďka je, jestli vás napadne, jak propojit ten experiment, který v podstatě sleduje vztah mezi koncentrací ligandu, to je jasný, ta je stejná tady mezi těma dvěma věcma, trošku tady zanedbáváme to, že se jedná o rovnovážnou koncentraci ligandu, protože ta bude trošku jiná než to množství ligandu, který jsme nám přidali, ale nešť, to je prostě nějaký ten. Ale jak propojit tyhle ty dvě věci dohromady? Aha. Tak, říkáte, že tady máme nějaký parametr Bmax, to znamená maximální vazbu. Jinými slovy, ono se to bude vázat, až se to pak bude už vázat pořád stejně. Logicky, nebude se to vázat do nekonečna, protože tam nemáme nekonečné množství těch věcí. OK, takže si můžeme definovat nějaký parametr, teoreticky v nekonečnu, prakticky samozřejmě naprosto v konečnu, který nazváme Bmax, maximální vazba. Dál už se prostě nic neváže. Tak, to je určitě důležitý parametr. Ale jak teďka to B a to Bmax napojit na ten výraz pro disociační konstantu? Protože to B a Bmax se dá nějakým způsobem vyjádřit, nebo respektive některé ty věci, které tady máme, se dají vyjádřit pomocí B a Bmax, aby jsme to celé dali dohromady a tím pádem pomocí těchto experimentů spočítali tu disociační konstantu. Když začneme od toho B, čemu se to B bude rovnat? Výborně. B se bude rovnat koncentraci RL. Jo? To, co se nám navázal, ten ligand, který se nám navázal na ty membrány, je ta vazba, že jo? A to odpovídá při té dané koncentraci toho ligandu odpovídá RL. Jo? Čemu se rovná Bmax? Lidi se nad tím chvilku popřemýšlejte. Čemu se rovná Bmax? Někteří se na mě díváte takovým výrazem, jako že už jenom čekáte, až to řeknu. Tak zkuste popřemýšlet. Ano. Tak jestli B max, nebo jestli to B označuje všechno to, co ten ligand, který je navázaný. Mm-hmm. Takže B max bude, když budou navázané na všechny receptory, mm-hmm. všechny receptory budou plné. Mm-hmm. Takže z té naší rovnováhy, jako to jsou vlastně to R, jako ty receptory, které jsou prázdné, a RL jako ty receptory, které jsou plné. Výborně. Bmax se rovná R plus RL. A tohle je vždycky něco, co aspoň části studentů a studentek dělá jako velký problém pochopit. Jo? Ale kolegyně to naprosto správně i jako vysvětlila. My přidáváme furt víc a víc ligandů, až dojdeme do chvíle, kdy všechny ty receptory, které v tom preparátu máme, jsou obsazené tím ligandem. To znamená, v tu chvíli B se rovná Bmax. Jo? Všechno je v tu chvíli obsazeno. A v kterékoliv chvíli, teď nemyslím při té Bmax, v kterékoliv chvíli ten celkový počet receptorů, který tam je, se rovná R plus RL. Protože buď jsou ty receptory volné, nebo jsou obsazené. Žádné jiné receptory tam nejsou. Takže když v každé chvíli sečteme množství těch obsazených receptorů a těch volných receptorů, tak pořád dostaneme stejné číslo, protože to je to celkové číslo, celkové množství receptorů, které tam máme. A to se rovná Bmax.
Tak jenom zkuste zvednout ruku, jestli tohle jste pochopili. Super, super, dobrý. Tak jo, skvěle. Tak, jak to teď dáme dohromady všechno? Takže KD se rovná. Co zůstane stejně, nebo co můžeme už nahradit rovnou, aniž bychom nad tím přemýšleli? Tak RL nahradíme za B. Výborně. Aha, a jenom vysvětlíte, proč je to... Tak, dobře. Takže jsme tady, pro ty, co se to nespojili takhle rychle, což je úplně v pohodě, já bych se taky nespojil takhle rychle. Jo, tady v téhle té části, kterou jsme se dohodli, že to platí, tak můžeme RL nahradit za B, protože to víme, že se rovná. A tím pádem R se bude rovnat B max minus B. Morně. Krát L. No a teď to můžeme začít trošičku upravovat, tenhle výraz. A uvidíte, že to je dobře, že ho upravíme, protože dojdeme k něčemu, co by mohlo být známé. Tak, vynásobíme obě strany B a dostaneme B krát KD se rovná B max, tohle můžeme roznásobit, takže B max L minus B krát L. Jo, udělal jsem to správně. Dobře. Tak, co byste udělali teď? Teď tady máme B a B, tak tohle můžeme posunout na tuhle stranu třeba. Bude mi to někdo diktovat? Dobře, co byste udělali teď? Vytknuli B, dobře. Takže, diktujte mi někdo? Jo, vy to nevidíte. Aha. Myslíme. A se B max. Krát L. No a teď už nám zbývá jenom to vydělit tou závorkou a dostaneme krásný výraz, který všichni znáte. Pardon. Tak. Co vám to připomíná? No, nepřipomíná vám to Michalisovou konstantu, ale tu rovnici Michalis-Mentonové, přesně tak. A není to úplně náhoda, že vám to připomíná, protože ta rovnice Michalis-Mentonové, ta kinetika, je odvozená úplně stejným způsobem. Ta rovnice je odvozená úplně stejně, až na to, že tam není Bmax, že nás tam nezajímá jakoby vazba, ale znamená z rychlost té reakce. Ale ta logika zatím je úplně stejná. Proto dostaneme v podstatě úplně analogický výraz. Jo? Takže teď už i víte, jak odvodit kinetiku Michalis-Mentonové a že to není zas tak složité.
Dobře. Tak, teď už konečně máme výraz, ve kterém tedy můžeme pomocí toho experimentu, který jsme si řekli, odvodit KD, odvodit tu disociační konstantu a tím pádem zjistit, jak ta naše nová látka, ten náš nový lék, jak, s jakou silou, s jakou afinitou se váže na ten receptor, který nás zajímá. To jasné? Jo? Samozřejmě v tom grafu to funguje úplně analogicky té kinetice Michaelis-Mentenové. To znamená, když si vezmeme Bmax lomeno dvěma, tak tady je KD. No, takže ta disociační konstanta je tady analogem té Michaelisovy konstanty. Není to totéž, jo? Měříme trošku jiné věci, ale je to analogické matematicky. Tak. Takhle funguje, velmi zjednodušeně řečeno, vazba ligandu na receptor. Samozřejmě se to začne komplikovat, když ta vazba je nějakým způsobem kooperativní a tak dál. To teď nebudeme úplně řešit, ale budeme používat tenhle ten nejjednodušší model, který existuje. To, co je ale důležité říct, a tady se to trošku liší od té... No, v podstatě neliší, ale... je to trochu jiný přístup, než jsme, když jsme si říkali o enzymové kinetice, protože to, že se nějaký ligand naváže na receptor, ještě nemusí vůbec znamenat, že ten receptor bude aktivován. Což je trošku analogické těm inhibitorům, když jsme si říkali, když máme třeba kompetitivní inhibitor, který se váže do aktivního místa, tak se tam naváže, ale nevede k žádné reakci. Stejně tak existují ligandy, které se naváží na receptor, ale nevedou vůbec k ničemu. Proto podle účinku můžeme všechny ty ligandy rozdělit do několika skupin. Proč teď mluvím o účinku? Protože pak ty věci, tu vazbu a ten účinek spojíme dohromady, budeme se dívat, jaké jsou možné věci se s tím můžou dít. Takže co se týče účinku, takže tohle byla vazba. To je všechno, co potřebujete vědět k vazbě a ta funguje nezávisle na tom, jaký je účinek toho ligandu. Jo? Ta vazba vždycky funguje podle tohohle modelu, akorát bude mít různé afinity ten příslušný ligand. Když se ale podíváme na účinek, tak ty ligandy, a to bude teďka ta několik termínů, které jsou možná nové nebo možná staré, a pak už všechno ostatní budeme si jenom kreslit a říkat si, jak se to všechno kombinuje dohromady. No. Co se týče účinku, tak rozeznáváme za prvé agonisty, agonisté jsou tedy ligandy, které vyvolají účinek. Vyvolají stejný účinek, jako by vyvolal ten, řekněme, třeba přirozený agonista, ale prostě nějakým způsobem aktivují ten receptor. Látky, ligandy, které se naváží na receptor, ale neudělají vůbec nic, se jmenují antagonisté. No, takže agonisté aktivují, antagonisté nedělají vůbec nic. Tak, to by na první pohled mohlo stačit, ale ještě máme nějaké další skupiny ligandů, které dělají ještě něco dalšího. Za prvé můžeme mít takzvané parciální agonisty. Nebo částečné agonisty. Parciální agonista je ligand, který přijde, naváže se na receptor, aktivuje ho, ale aktivuje ho méně, než by ho aktivoval ten plný agonista. Takže docela dobře se to dá představit třeba na nějakém iontovém kanálu, na receptoru iontovém kanálu, protože co se stane u iontového kanálu na ligandem řízeném iontovém kanálu, se stane to, že když se naváže ten ligand, ten agonista, řekněme plný agonista, tak to nefunguje tak, že ten receptor je pořád zavřený, nebo ten kanál je pořád zavřený, a pak přijde agonista, on se otevře a je pořád otevřený, a pak odejde agonista, on se zase zavře a je pořád zavřený. Takhle to v reálu nikdy nefunguje. Funguje to tak, že ten agonista, v podstatě ten kanál se pořád otevírá a zavírá. A je nějaká pravděpodobnost, že ho najdeme v otevřeném stavu a nějaká pravděpodobnost, že ho najdeme v uzavřeném stavu.
Když se naváže agonista na takovýhle kanál, tak se zvýší, často velmi významně, ta pravděpodobnost, že ho najdeme v otevřeném stavu. Ale on pořád osciluje mezi oběma, ale zůstává víc otevřený. Jo? Tím pádem můžeme mít parciálního agonistu, který se taky naváže, taky zvýší tu pravděpodobnost, že ten kanál bude v otevřeném stavu, ale ne tolik, jako ten plný agonista. Tím pádem jeho účinek na tu buňku bude nižší. I když se naváže úplně stejně dobře, může mít obrovskou afinitu. Jo? Pozor, ta afinita a účinek jsou dvě různé věci. Jo? Takže my můžeme mít ligand, který má obrovskou afinitu, ale velmi malý účinek. Můžeme mít ligand, který má obrovský účinek, 100%, ale má poměrně malou afinitu, anebo jakoukoliv kombinaci. Jo? Takže ty dvě věci jsou nezávislé na sobě. Jo? To jsou parciální agonisté. No a pak ještě máme inverzní agonisty. A inverzní agonisté udělají opak toho, co dělají agonisté. Což si na první pohled řeknete, no to je nějaké divné, jako jak může, když agonista neudělá nic, pardon, když antagonista neudělá nic, agonista udělá něco, tak jak můžeme mít něco, co udělá opak toho, že jo? To nejde. No, tak zase si představme, že máme jontový kanál v nepřítomnosti jakéhokoliv agonisty a ten jontový kanál sám o sobě nějakou dobu zůstává otevřený. Bez jakéhokoliv agonisty, bez ničeho. Prostě nějakou dobu tráví otevřený. Jo? Můžeme tomu říkat, že má nějakou vnitřní aktivitu. Jo? A teď může přijít inverzní agonista, který sníží tu pravděpodobnost, že ten kanál bude otevřený. A tím pádem bude fungovat opačně, dělá opačný efekt, než ten agonista. Jo? Přijde antagonista, neudělá vůbec nic. Přijde agonista, zvýší pravděpodobnost. Přijde inverzní agonista a sníží pravděpodobnost. Dává to smysl? Super. Tak. Co se týče toho účinku, protože znova opakuju, a to je velmi důležité, afinita vazebná a účinek jsou dvě různé věci, které spolu nemusí vůbec nějak souviset, tak máme v podstatě velmi podobný matematický výraz pro ten účinek. Čili závislost účinku na koncentraci ligandu. Ten výraz vypadá úplně analogicky, akorát místo vazby tady máme množství účinku, nebo procento účinku, to je celkem jedno, které se rovná, nebo se odpovídá maximálnímu účinku krát koncentrace ligandu, lomeno, a tady už nebude disociační konstanta, ale bude tady parametr, kterému se říká EC50, což znamená 50% efektivní dávka, nebo koncentrace v tomto případě, plus koncentrace ligandu. Na první pohled je to úplně stejný výraz jako pro tu vazbu. Ale, protože jsme si řekli, že ne každý ligand, který se naváže, může mít efekt, nebo může mít 100% efekt, nebo může mít záporný efekt, nebo cokoliv, tak tady máme jiné parametry. To znamená, ten účinek závisí od jiných parametrů, i když ten matematický vztah je stejný. Jo? Jinými slovy, i když známe disociační konstantu u nějakého ligandu, tak pokud nás zajímá, jak působí na ten receptor, tak ještě taky musíme úplně stejným experimentem musíme zjistit, jaká je ta EC50. A tím pádem zjistit, jestli je to plný agonista, parciální agonista, antagonista. Ano. Počítá se taky EC50 a afinita. Určitě. Ta afinita v tom jakoby to ovlivní. Jo? Jestli to dává smysl. Samozřejmě, proto je ten vztah taky stejný. Jo? Jakoby, jak to říct? Dalo by se říct, že tenhle výraz je odvozený, je založený na tomhle výrazu, ale ještě tam máme další parametr, který je vlastně jakoby účinnost. Jo? Účinnost toho ligandu. A když přidáme do tohohle účinnost ligandu, tak dostaneme tohle. Akorát tu účinnost samu o sobě nejde změřit. To je parametr, který nejde nijak změřit, takže ho stejně musíme změřit jako EC50 ve výsledku. Ale ta afinita, ta má vliv.
Já to ještě to řeknu jednou, i když zase vidím, že už to začínáte trošku vzdávat, a to je škoda. Ale představte si, že máte ligand, který je 100% plný agonista. Jo? Ale bude mít velmi malou afinitu k tomu receptoru. To znamená, když ho přidáte v koncentraci, nevím, 50 mikrogramů na mililitr, tak bude mít nějaký účinek. Jo? Ale lze si představit, že budete mít agonistu, který je parciální agonista, má třeba jenom 50% účinek, ale má obrovskou afinitu pro ten receptor. Takže když ho dáte ve stejné dávce, ve stejné koncentraci, 50 mikrogramů na mililitr, nebo něco takového, tak může mít větší účinek ten parciální agonista, než ten plný agonista. Takže na té afinitě závisí, ale není to jediný parametr, na kterém závisí. Taky závisí na tom, na té efektivitě. Ano? Takže jak jsme měli 100% agonistu, tak jsme počítali už s její afinitou. V podstatě jo. Ale ty účinky různých ligandů se liší. Jo? Takže pokud nás bude zajímat, já nevím, jak působí nějaký ligand na vazokonstrikci, na stáhnutí cévy, tak tam budeme jako parametr měřit stáhnutí cévy, a ne vazbu. Takže tam pracovat s disociační konstantou nedává smysl, protože měříme úplně něco jiného, měříme, jak moc se stahuje ta céva. Jo, takže to, co tam bude hrát významnou roli, je ta afinita, nepochybně, ale ve výsledku stejně budeme používat jiný parametry. Ano. Sílu vazby, nebo vazbu. Ano, ano. A to E, spíš ty účinky, které potom si projevují jako jiné. Přesně tak. Takže dá se říct, že jakoby B popisuje víc to jakoby po té biochemické úrovni pohledu, a tam to E spíš jako z toho empirického pohledu. To bych neřekl. Aby mohl být účinek, aby mohl nastat účinek, tak nejdřív musí být vazba. To znamená, vazba je ten základ. Jo? A nad tu vazbu my ještě máme jako další nástavbu, a to je, jakmile to je navázáno, jak moc to s tím receptorem zacloumá, nebo kterým směrem to s ním zacloumá. Jo? Takže ta vazba je vždycky základ. Pokud se ligand nenaváže, tak nemůže mít žádný efekt. Jo? Ale jakmile si naváže, tak ještě může mít různé typy efektu podle toho, jestli je to plný agonista, parciální agonista, antagonista a tak dále. Jo? A proto musíme pak udělat ve výsledku stejně tenhle experiment. Jo? Tam ten je zajímavý a je někdy důležitý, ale ve výsledku musíme dát tenhle experiment, aby jsme věděli, co ten ligand vlastně dělá s tou buňkou. Jo? Nebo s tím tělem, nebo cokoliv, s kterýmkoliv parametrem. Dává tohle smysl? Tak. To je celá teorie. To je všechno v podstatě. A teďka tu zbylou část té přednášky bych rád strávil tím, že si budeme kreslit nějaký grafy různých situací a různých ligandů a zkusíme tuhletu teorii, kterou jsme si teďka řekli a kterou, jak vidím, tak jste všichni pochopili, protože nikdo nemá žádný dotaz, tak je to asi úplně jasné. Tak se ji pokusíme aplikovat na úplně reálné situace. Na začátku, když máme jenom jeden ligand, a na konci, když máme dva ligandy, které spolu nějakým způsobem kompetují. Jo? Nebo chcete přestávku chvilku, než začneme tady s tímhle? Tak si dejme 5minutovou přestávku a pak uděláme ty grafy, jo? Tak já úplně rozumím, že to není tak, že jste všichni to pochopili z těch výrazů matematických a že už je všechno jasné. A právě proto chci teďka jít krok po kroku a v každém tom konkrétním případě agonisty, antagonisty, inverzní agonisty, tak se podívat konkrétně, jak to funguje. A myslím si, že to by mohlo spolu s tou matematikou třeba pomoct k tomu, aby pak už jste si mohli odvodit v podstatě libovolnou situaci, ve které se ten daný receptor může nacházet. Takže, co budeme kreslit za grafy? Budeme kreslit vždycky dva grafy pro každou tu situaci. První graf se bude týkat vazby. Takže nás bude zajímat vazba v návaznosti na zvyšování koncentrace ligandů. A ten druhý graf se bude týkat účinku. Tak.
Takže první v těch prvních pár situací bude, že máme jenom jeden typ ligandu a budeme ho přidávat ve zvyšující se koncentraci. Nejjednodušší situace. Tak. Začneme plným agonistou. Jo? 100% agonistou. Tak. Jak bude vypadat vazba? Nevíme. Závisí to na KD, že jo? Ale bude vypadat prostě nějak takhle. Jo? Tady máme Bmax. Tady máme Bmax lomeno 2. Tady máme KD. Jednoduché. Jo? Velmi podobnou křivku můžeme nakreslit v případě plného agonisty pro ten účinek. Bude mít stejný tvar, aspoň v tom našem matematickém modelu, bude mít stejný tvar. Budeme tady mít Emax jako maximální účinek. Emax lomeno 2. A EC 50. Jo? Tady by to ještě nemělo začít být složitý. Jo? Jo, tohle je jenom graficky to, co jsme si říkali v té první části přednášky, takže tady zatím není nic zajímavého. Tak jo. Tak. Teď se podíváme na vazbu antagonisty, který shodou okolností má stejnou disociační konstantu jako ten plný agonista. Jo, vůbec nemusí mít a je velmi pravděpodobné, že by neměl, ale ať to máme jednodušší. Má stejnou disociační konstantu, ale jedná se o antagonistu. Jak bude vypadat ta vazebná křivka? Bude vypadat tak? Bude nižší? Kdo říkal? Bude vypadat úplně stejně. Bavíme se o vazbě. A když se bavíme o vazbě, tak jediné, co nás zajímá, je ta disociační konstanta. Je nám úplně jedno, jestli je to agonista, antagonista, parciální agonista. To se týká účinku. Jo? Takže vazba bude v případě, že se jedná o cokoliv se stejnou disociační konstantou, bude úplně stejná. Jo? Stejná disociační konstanta, stejná křivka. Tak někteří máte a některé máte výrazy hlubokého rozhořčení nad tím, co jsem teďka udělal. Tak se zeptejte. Máme poměrně dost času, takže jako teď se ptejte, protože když to teď pochopíte, už to nemusíte znova vidět a už to znáte. Jo? Na rozdíl té předchozí přednášky. Tam to tak nefunguje, bohužel. Je to jasný teď ještě. Jo? Vazba je úplně stejná, mají stejnou disociační konstantu. Znova říkám, nemusí mít a v reálné situaci by velmi pravděpodobně neměli stejnou disociační konstantu, ale ať to máme jednoduché. Jo? Jak by ta křivka vypadala, kdyby ta disociační konstanta byla, kdyby afinita byla nižší? Teď vám to trošku komplikuju, to normálně jsem neříkám, ale kdyby ta afinita byla nižší? Byla by ploší. Měla by větší KD. Ale to by stejná. Jo, Bmax by byla stejná, ale KD by byla vyšší. Jo, čili ta křivka by vypadala prostě nějak takhle. Jo. Ale teď předpokládáme, že to je stejná afinita, ať to máme jednodušší. Tak, jak bude vypadat, máme antagonistu, jak bude vypadat ta křivka účinku? Prosím? Že bude? Antagonistu. Já vás jenom špatně slyším, to neříkám, že to říkáte špatně. Výborně. Žádný účinek. Antagonista nemá na receptoru žádný účinek. Jo? Jo, tady vidíte, jak vazba a účinek jsou dvě úplně, no ne úplně nesouvisející věci, ale můžou nesouviset. Tak, jak bude vypadat, představme si, že máme parciálního agonistu a ten parciální agonista má stejnou disociační konstantu. Jak bude vypadat ta vazba?
parciálního agonistu, stejná disociační konstanta. Tak, a co si myslíte tam v rožku nahoře? Co myslíte? Máme parciálního agonistu, který má stejnou disociační konstantu jako ten plný agonista. Jak bude vypadat ta vazebná křivka? Nedosáhne Bmax. A proč myslíte, že nedosáhne Bmax? No, zkuste to vymyslet. Všechno k tomu máte k dispozici. Jo. Tak, v případě parciálního agonisty, stejně jako u těch všech ostatních ligandů, v případě, že máme stejnou disociační konstantu, tak ta vazba bude úplně stejná. To, co odlišuje agonistu, antagonistu, parciálního agonistu, inverzního agonistu, je účinek, ne vazba. Samozřejmě ta vazba se taky může lišit, můžou mít rozdílné disociační konstanty. Ale principiálně se bude vázat, v případě, že má stejnou disociační konstantu, tak se bude vázat úplně stejně. Jo? Vazba, účinek, dvě různé věci. Tak. A teď, jak bude vypadat ten účinek u parciálního agonisty? Co myslíte? Ano. Bude mít vlastní Emax a jakou? Nižší. Tak, je tu návrh, že bude nižší Emax. Jak to bude vypadat s tou EC50? Tak to, co navrhujete, a jako máte pravdu, na základě toho, co jsme si řekli, máte pravdu, a já to trošičku za chvilinku zkomplikuju, jo? Takže vy říkáte, že ta vazba bude vypadat nějak takhle. Teda takový návrh tady byl, jo? Že bude nižší ta Emax, to znamená respektive, že nikdy nedosáhneme té Emax toho plného agonisty. S tou EC50 tady je to trošinku zase komplikované, protože když si vzpomenete, jak jsme se bavili u inhibice enzymů, tak jsme tu Michelisovu konstantu vztahovali k té nové Emax. Pamatujete si to? Teda k té nové Vmax, respektive to bylo. Jo, tím pádem ta Michelisova konstanta zůstávala stejná v případě nekompetitivního inhibitoru. Zůstávala stejná. Já vím, že teď mluvím o něčem, co už jste dávno zapomněli a říkali jste si, že už to nikdy nebudete potřebovat. Jo? Ale, a tam jsme to vztahovali k té nové Vmax. Jo? Ale tady u toho efektu to nemá smysl vztahovat k té nové Emax, protože nás zajímá ten reálný maximální účinek toho původního agonisty. Jo? Takže tady bychom řekli, že ta EC50 bude vyšší, potřebujeme víc toho, jo? I když teďka jo, prostě definuje se to pořád k té původní Emax, jenom aby vás to jako nemátlo, protože tady se nás zajímá ten plný účinek. Ale to celkem není úplně podstatné. Návrh je, že nedosáhneme Emax, ale jsou tu nějací lidi, kteří s tím nějak nesouhlasí. Proč s tím nesouhlasíte? Jsem viděl jako vaši nejistotu. Jdete na to chytře. Tohle to, co jsem tady nakreslil, by platilo pouze v jednom jediném případě. A to je případ, který moc reálně nenastává. To by platilo v případě, že abychom dosáhli maximálního účinku, tak musíme mít 100% receptorů obsazených. To ale většinou není pravda. Já to řeknu ještě jednou. Tohle to, co jsme si teďka řekli u toho parciálního agonisty, by platilo jenom ve chvíli, kdy abychom u té dané buňky, svalu, žlázy, cokoliv dosáhli 100% účinku, tak musíme obsadit všechny receptory na té membráně.
Tohle téměř nikdy v reálu neplatí. Velmi často stačí obsadit třeba jenom 10% všech těch receptorů, aby už ta buňka fungovala na 100%. Teď se začíná komplikovat, co? Celý. Tady tomuhle fenoménu se říká rezervní receptory. V angličtině spare receptors. A je to velmi často pozorovaný fakt, že nemusíme obsadit všechny receptory na buňce, abychom dostali 100% odpověď. Jo? Jak říkám, často stačí jenom opravdu zlomek všech těch receptorů. A ty ostatní receptory jsou tam navíc. Jo? Ty prostě tam nejsou potřeba k tomu dosažení toho maximálního účinku. Buď ty rezervní receptory jsou opravdu fyzické receptory, že jich tam opravdu víc, než kolik je jich potřeba, anebo je to prostě tak, že tam je velmi silné, že potom v rámci těch signálních kaskád je tam velmi silné zesílení toho účinku. Jo? To znamená, že pak z jednoho receptoru nebo ze dvou můžeme dosáhnout vlastně obrovského účinku, protože to postupně prostě zesiluje. Dovedete si to představit, když se budeme bavit třeba o receptoru, který je spřažený s GS proteinem, tak jeden receptor spřažený s GS proteinem, může aktivovat několik GS proteinů. Že jo? To není tak, že tam je vždycky jeden a ten odejde pryč a pak se zase vrátí zpátky ke svému receptoru. Jo? Ten aktivovaný receptor bude interagovat s mnoha různými G proteiny a bude je aktivovat. Takže už z toho máme, já nevím, třeba 100 různých alfa podjednotek. Jo? Každá z těch 100 alfa podjednotek může najít jednu adenylacyklázu a ta adenylacykláza vytvoří za tu dobu, kdy je ta alfa podjednotka aktivovaná, třeba několik desítek tisíc nebo stovek tisíc molekul CAMP. Každá ta molekula CAMP může aktivovat jednu molekulu proteinkináze A. Už vidíte, jak se to zesiluje. Takže pomocí toho zesilování de facto nejsou potom potřeba všechny ty receptory, které tam jsou, protože můžeme dosáhnout obrovského účinku s málem receptorů. Když se vrátíme zpátky k tomuhle, tak když si představíme, že tam jsou ty rezervní receptory, tak může nastat mnoho situací, protože my nevíme, kolik je jich tam rezervních, my nevíme, jak moc parciální ten parciální agonista je. Je 10%, 50%, 90%, že jo, nevíme. Ale v případě, že tam jsou rezervní receptory, tak si lze představit situaci, že i s parciálním agonistou dosáhneme maximálního účinku. Jo? Akorát třeba nám to bude trvat díl. Čili jediné, co můžeme s jistotou říct o parciálním agonistovi, je, že při dané koncentraci, a to je důležité, při dané koncentraci vyvolá menší účinek než plný agonista. Jo? Ale je úplně možné, že při větší koncentraci parciálního agonisty můžeme dostat stejný nebo dokonce větší účinek než při nižší koncentraci plného agonisty. Teď jste někteří neposlouchali a nevíte, co jsem řekl, že? Tak to řeknu ještě jednou. V případě, že teda máme rezervní receptory, tak můžeme pomocí dostatečně vysoké koncentrace parciálního agonisty dosáhnout třeba Emax. Jinými slovy, vysoká koncentrace parciálního agonisty za určitých okolností může mít větší účinek než nízká koncentrace plného agonisty. Jo? Kolik to přesně je, závisí na afinitách, závisí na tom, jak moc parciální jsou a tak dál. Jo, to nejde obecně říct, protože to už závisí na konkrétních těch. Existují na to docela zajímavé matematické analýzy, jak to funguje, ale... Takže rozumíme si s parciálními agonisty? Je to jenom o pochopení toho principu. Někteří vypadáte velmi smutně z toho. Ale jakmile to dává smysl, tak pak už nepotřebujete nic vědět. Tak, jak to bude vypadat v případě, pokud nejsou dotazy teď, nebo nechce někdo to ještě jednou nějak dovysvětlit? Ano? Jak se ten pojem s tím rezervní receptory. Tak. Teď si představme, že máme... že máme inverzního agonistu, který má stejnou KD, má stejnou afinitu k receptoru nějakému našemu, jako ten plný agonista na začátku. Jak bude vypadat vazba? Tak tam zase z horního kvadrantu bude vypadat stejně, jo? Závisí jenom na afinitě, vazba bude vypadat stejně.
Jak bude vypadat účinek? Jo. Účinek bude vypadat nějak takhle. Jo. Samozřejmě závisí, jak ten účinek máme definovaný. Může to být kontrakce, tak tady to povede naopak jako k rozšíření. Může to být, no tak sekrece a antisekrece asi neexistuje. Jo, jako u některých typů účinků si to nelze představit, jako jak by to úplně fungovalo. Jo, ale v podstatě by to fungovalo takhle. Samozřejmě i ten inverzní agonista, máte dotaz? Ne? I ten inverzní agonista může být plný inverzní agonista, nebo může být parciální inverzní agonista, takže nemusí vést ke 100% negativnímu účinku, ale třeba jenom k částečnému, a většinou to tak je. Tak a to jsou všechny ty situace, kdy máme samotného jediného agonistu, antagonistu, jediný ligand. A teď, jestli máte dost odvahy, tak to můžeme začít kombinovat dohromady. A můžeme mít vždycky přidávat agonistu, plného agonistu, a mít, když tak jenom teď dávejte pozor, protože popíšu teďka situaci na celý zbytek přednášky, takže budeme, to, co budeme měnit, je koncentrace toho plného agonisty, třeba toho přirozeného agonisty, a budeme mít tam přítomnou nějak, budeme mít přítomné nějaké množství něčeho jiného, nějakého jiného ligandu. Podíváme se na to, jak ta přítomnost jiného ligandu ovlivní tu vazbu, případně efekt toho plného agonisty nebo toho přirozeného ligandu. Dává smysl, co máme za situaci? Protože jestli nerozumíte tomu, co je za situace, jak už vůbec nepochopíte, co budeme teď kreslit. Všichni rozumí. To si asi pokaždé řekneme v té dané situaci. Jo? Můžeme na začátku klidně bez rezervních receptorů, protože tam je to nejsnáz pochopitelné a pak si to můžeme trošku zkomplikovat. Ale někteří lidé ještě trošku kývali hlavou, že nerozumí tomu, co teď budeme dělat. Zvedněte ruce, jenom jestli to chcete říct ještě jednou. Vůbec se nebojte. Jo? Okay. Tak teď budeme mít experiment, kde máme kus střeva nebo něco v roztoku. Přidáme tam nějaké množství nějakého pravděpodobně antagonisty, parciální agonisty nebo inverzní agonisty, a pak začneme přidávat postupně zvyšující se množství plného agonisty a budeme se dívat, jak se to liší proti té situaci, kdy tam ten druhý ligand není. Je to v podstatě simulace toho, když dáváme pacientovi do pacience nějaký lék. Jo? My podáme nějaký lék, ten lék tam je, a pak při různých procesech v těle se vyplavují nějaké signální molekuly a nás zajímá, jak ten lék ovlivní to, co ty signální molekuly, to, co ten daný hormon nebo cokoliv dělá v tom těle. Takže v podstatě tohle si teďka nasimulujeme pomocí tady těchto grafů. Samozřejmě si stejně tak můžeme teoreticky udělat opačně. To znamená mít dané množství nějakého agonisty a pak měnit koncentraci antagonisty. To je úplně perfektně proveditelný taky, jo? Akorát si to musí člověk v hlavě to, ale to teď dělat nebudeme. Budeme dělat tu situaci, kdy přidáváme agonistu a máme tam fixní množství něčeho jiného. Jo? OK. Tak. Začneme zase tím, s čím jsme začali předtím. To znamená tou situací, že máme jenom agonistu. Že přidáme jenom agonistu. Nic jiného tam není přítomné, protože s tím to potom budeme srovnávat. Tak, tohle je ta normální křivka bez ničeho. Teď si představme teda situaci, že na začátku před celým experimentem, než jsme začali přidávat to množství toho, zvyšující se množství toho normálního agonisty, tak jsme na začátku přidali nějaké fixní množství, nějakou fixní koncentraci antagonisty. Jo? Je tam, antagonista už tam je a začneme přidávat toho agonistu. Jak bude vypadat ta křivka?
teď se bavíme o vazbě. Dobře, řekněme, že disociační konstanta je stejná. To by mě zajímalo, jak to teďka vy počítáte, ale... Dobře. Tak to je určitě jedna z možností. Jo? Ta křivka bude stoupat pomaleji a nikdy nedosáhneme maximálního účinku, protože některé receptory jsou obsazené. Výborně. Závisí to na tom, jestli ten antagonista je kompetitivní nebo nekompetitivní. Úplně stejným způsobem jako inhibice enzymů. Jo? Takže pokud spolu kompetují ten agonista a antagonista, tak dostaneme křivku, jako dostaneme tu křivku u kompetitivních inhibitorů enzymů. A v případě, že spolu nekompetují, to znamená často, buď je to irreverzibilní antagonista, anebo je alosterický, váže se někam jinam, tak dostaneme křivku, která bude odpovídat nekompetitivní inhibici enzymové. Tak, teď zvedněte ruku, jestli rozumíte, co jsem teď řekl. OK, je to docela dost lidí, kteří ne, tak si to ještě si to rozdělíme teda. Takže tohle je křivka v nepřítomnosti jakéhokoliv antagonisty. Jenom agonista, jasný. Jo? Teď si představme, že jsme na začátku tam přidali kompetitivního fixní dávku kompetitivního antagonisty. Ten kompetitivní antagonista, stejně jako kompetitivní inhibitor u enzymů, bude kompetovat s vazbou toho agonisty, jo? A tím pádem, protože tady budeme sledovat jenom vazbu toho agonisty. My měříme tady vazbu agonisty. Jo? Nic jiného nás v tuhle chvíli nezajímá. Samozřejmě taky bychom mohli měřit vazbu toho antagonisty, což už jsme předtím dělali. Jsem vám to možná ještě zkomplikoval, že? Já to nejdřív nakreslím a pak si o tom můžeme říct. Takže v případě kompetitivního antagonisty, ta křivka bude vypadat nějak takhle. Té maximální vazby nakonec dosáhneme, jo? Protože vytlačíme tím agonistou, vytlačíme to antagonistu, ale bude to prostě nějakou dobu trvat a ta vazba bude vlastně všude bude nižší, než by byla normálně. V případě, že bychom měli nekompetitivního antagonistu, tak to bude vypadat takhle, kde správně, jak říkáte, jak říkal kolega vzadu, té maximální vazby nikdy nedosáhneme, protože část těch receptorů bude vždycky obsazená tím nekompetitivním antagonistou a tím pádem dosáhneme maximální vazby. Jo. Nicméně, aby se to zase ještě celé zkomplikovalo, tak tohle by platilo v případě, že ten nekompetitivní agonista ovlivňuje vazbu toho agonisty. Jinými slovy, že to, že se naváže na nějaké alosterické místo, a nebo že je irreverzibilní, což je ta nejčastější situace, tak on sice nekompetuje, ale blokuje tu vazbu. Teď už vás ztratím určitě, že? To už je taková... jak to říct, aby to bylo nejsrozumitelnější? Představte si... Představte si, že ten antagonista nekompetitivní je doopravdy irreverzibilní. Je to v podstatě irreverzibilní kompetitivní antagonista. A pak dostaneme opravdu křivku, která je takováhle, protože ten irreverzibilní antagonista, který je v podstatě kompetitivní v tom smyslu, že se váže do stejného místa, ale není kompetitivní ve smyslu té matematické analýzy. On prostě přijde, naváže se a zůstane tam. Tím pádem tenhle ten receptor už je obsazený a můžeme přidávat ligandu, kolik chceme toho agonisty, ale už to nikdy nedostaneme ven, protože to je irreverzibilní agonista, který tam zůstane navázaný. Tím pádem ta vazba toho agonisty, kterou tady sledujeme, bude zastavená. On už se tam nemůže ten agonista navázat. Když je irreverzibilní, tak ho nevyvážeme ven prostě. A ta křivka bude vypadat takhle. Jo? Moment ještě. Ano?
o téhle. Jo? To znamená, bavíme se o antagonistovi, který se chová nekompetitivně, ale zároveň inhibuje vazbu toho agonisty, který tady sledujeme celou dobu. Jo? Zároveň, a teď ještě chvilku dávejte pozor, a už budeme mít za sebou ty antagonisty. Ještě chvilku. V případě, že budeme mít antagonistu, který je alosterický, čili nekompetitivní, ale zároveň nijak neovlivňující tu vazbu toho agonisty, jenom jeho účinek v podstatě by se dalo říct, tak ta vazba toho agonisty v přítomnosti takovéhohle antagonisty bude úplně normální. On se bude úplně normálně vázat. Že máme v podstatě jakoby tři možnosti, jak by to celé mohlo být. A teď se podívejme na účinek, protože to, co je zajímavé, je ve výsledku ten účinek, ne tolik ta vazba. Jak bude vypadat účinek plného agonisty v přítomnosti fixní koncentrace kompetitivního antagonisty? Jo? Dosáhneme nakonec maximální efektu, protože vytlačíme tím plným agonistou, se kterým si kompetuje, nakonec ho vytlačíme pryč. U kompetitivního antagonisty. Jo? Tady není co řešit, tady je úplně jedno, jestli jsou tam rezervní receptory nebo nejsou, vždycky to bude vypadat takhle. Jo? Tak, jak to bude vypadat u nekompetitivního antagonisty? A teďka ku podivu je nám úplně jedno, jestli interferuje s vazbou nebo neinterferuje s vazbou, protože nás zajímá jenom účinek, takže tady nás to nezajímá celkem. A budeme předpokládat, že tam nejsou žádné rezervní receptory v tuhle chvíli. Ještě jednou. Přidáváme plného agonistu, přidali jsme na začátku nějaké množství nekompetitivního antagonisty a nejsou žádné rezervní receptory. Tak to bude vypadat jak, ta křivka? Přesně tak. Dostaneme něco takového. Jo, Emax se nedosáhne, protože nemáme rezervní receptory. Abychom dostali plný účinek, potřebujeme 100% a ten nikdy nedosáhne, protože dáme nekompetitivní inhibitor. A teď je jedno, jestli inhibuje vazbu nebo neinhibuje vazbu, bude to vypadat stejně. Ano? No, ten nekompetitivní, pokud ovlivňuje vazbu ligandu, tak bude vypadat takhle, ta vazba. Pokud neovlivňuje vazbu ligandu, teda toho plného agonisty, tak ta vazba bude normální, protože ji neovlivňuje. Že jo? Ano? Přesně tak. Jo, antagonista nedělá vůbec nic, ale blokuje místo pro to, aby tam přišel ten agonista. A když je to nekompetitivní, tak vlastně ten agonista pro své místo má pořád uvolněné. To jsme si tady říkali, jsou dvě možnosti. Buď ovlivňuje tu vazbu, anebo ovlivňuje účinek toho agonisty. Stejně tak, jako u té enzymové inhibice, kde máme alosterický inhibitor a ten umožní tomu substrátu, aby se tam navázal, ale pak už nemůže nastat ta reakce. Stejně tak, tady může být alosterický antagonista, který neovlivňuje vazbu substrátu, ale blokuje to, aby se ten receptor aktivoval v podstatě. Jo? Tak, teď si říkáte, teď už tomu rozumím, aspoň někteří z vás, jak to bude vypadat v přítomnosti rezervních receptorů, což je prakticky vždycky tak. Někde to asi dosáhnete maximálního. Tady samozřejmě, ještě fakt chvilku vydržte, už jsme v podstatě na konci, jo? Ale
V případě, že jsou rezervní receptory, tak je možné, že dosáhneme Emax i v případě, že tam je nekompetitivní antagonista. Ale nevíme to. Protože my nevíme, kolik je tam těch rezervních receptorů. Nevíme, kolik jsme tam přidali toho nekompetitivního antagonisty. Protože představte si, že tam přidáme tolik nekompetitivního antagonisty, že všechny ty receptory obsadíme tím nekompetitivním antagonistou a v tom případě samozřejmě nikdy Emax nedosáhneme. Jo? Takže tady už jako závisí na spoustě faktorů, jestli k tomu dojde nebo nedojde. Jo? Jo? Super. Tak, jak to bude vypadat s parciálním agonistou? Už nevím, jakou barvu jsem na to používal. Červenou. Jak bude vypadat vazba toho plného agonisty v přítomnosti parciálního agonisty? Já vím, že to náročný, ale zkuste ještě. Jak bude vypadat vazba plného agonisty v přítomnosti parciálního agonisty? Prosím? Ano, teoreticky by záleželo na tom, jestli je kompetitivní nebo nekompetitivní parciální agonista. Pokud vím, tak prakticky všichni parciální agonisté jsou kompetitivní, protože se vážou vlastně na stejné místo, akorát dělají menší účinek. Ale je teoreticky určitě představitelné a možná existují i nekompetitivní parciální agonisté, akorát já o nich nevím, ale jakoby je to teoreticky představitelné. Takže většina z nich budou kompetitivní. Každopádně ta vazba bude vypadat úplně stejně jako u těch antagonistů. Protože zase vazba, účinek, jo. V podstatě, jestli to chcete ještě zjednodušit, ale není to zjednodušení, ty stejné křivky bychom dostali, i kdybychom přidali druhého agonistu. Jiného agonistu, tak to bude vypadat úplně stejně jako u antagonisty. Prostě máme jiný ligand, který buď kompetuje nebo nekompetuje s tím naším ligandem, který nás zajímá. A je úplně jedno, jestli je to agonista, jestli je to parciální agonista, jestli je to inverzní agonista, to je úplně jedno. Ta vazba buď kompetujou nebo nekompetujou. A bude to vždycky vypadat stejně. Jo? Takže o tom účinku teďka tady už nejde. Tím pádem u té vazby toho parciální agonisty už si nemusíme nic kreslit, protože to bude prostě fungovat stejně, nejspíš jako kompetitivní antagonista, ale teoreticky jako nekompetitivní. Ale jak to bude vypadat u toho účinku? Ano. Výborně. V případě parciálního agonisty, když tak máte nějaký dotaz? Máte nějaký dotaz? Ne? V případě parciálního agonisty nebudeme začínat na nule toho účinku, protože už jsme si tam na začátku přidali toho parciálního agonistu. Tím pádem už tam nějaký účinek je, nevíme jaký, to závisí na tom, kolik jsme ho tam dali a tak dál, ale nebudeme začínat na nule prostě. Jo. Pak začneme přidávat toho normálního agonistu a ten v případě, že spolu kompetují, což většinou, že spolu budou kompetovat, tak ten v podstatě účinek bude na začátku v podstatě těžko říct, můžou se v závislosti na jejich potencích a tak dál, tak prostě budou nějak spolu kompetovat, každý bude dělat něco jiného. Ale ve výsledku, samozřejmě ten účinek půjde nahoru, jo, ale ve výsledku, pokud je to kompetitivní, tak ve výsledku nakonec dosáhneme té Emax i v přítomnosti toho parciálního agonisty. V případě, že byl nekompetitivní, jak to nějak komplikované, teď nechme stranou rezervní receptory, protože budeme se pokládat, že je kompetitivní, ať je to jednodušší. Ano. Jo, protože my, než jsme celý ten experiment začali, než jsme vůbec přidali první dávku našeho plného agonisty, tak už tam byl ten parciální agonista, který už způsobil nějaký účinek. Jo, protože ten parciální agonista má svoji vlastní aktivitu. Jo, sice možná nižší než ten plný agonista, ale už tam prostě je. Tuhle tu křivku vám ukazuju zejména proto, že parciální agonisté se často se používají ve farmakologii nebo ve farmakoterapii ve chvíli, kdy potřebujeme vyrovnat nějaké extrémy.
Protože ten parciální agonista, když ho podáme pacientovi nebo pacientce, tak v situaci, kdy ta signální molekula proti jejímu receptoru chceme zasahovat, nebo no, v případě, že ta signální molekula tam vůbec není, tak ten parciální agonista nám dodá nějakou vnitřní aktivitu, která bude pořád udržovat tu funkci v normálu. V případě, že se ale prudce zvýší množství té signální molekuly, čili toho agonisty, tak ten parciální agonista naopak sníží ten účinek, protože bude kompetovat s tím plným agonistou. Jinými slovy, parciální agonisté se chovají tak, že při nízké koncentraci toho agonisty fungují jako agonisté, takže to posunou nahoru tu funkci. A při vysoké koncentraci toho agonisty naopak sníží jeho funkci, protože s ním kompetují a mají nižší účinek. To je taková zvláštní věc u těch parciálních agonistů, že se takhle nějak chovají. A v té příští přednášce zítra si řekneme konkrétní příklad jednoho takového léku, který funguje jako parciální agonista a má díky tomu svoje významné výhody při léčbě vysokého krevního tlaku. Jo? Takže parciální agonismus vypadá nějak takhle. Jakoby ta pozorovaná disociační konstanta toho plného agonisty. Když tam budu mít parciální agonistu, tak ta disociační konstanta zvýší nebo zvýší se. Jakoby to, co pozorujeme, to znamená, když si vezmeme Bmax a uděláme polovinu Bmax, tak v případě kompetitivního parciálního agonisty to bude vypadat, jakoby ta disociační konstanta pro toho agonistu byla vyšší. Reálně samozřejmě ta disociační konstanta je pořád stejná, jo? Ale tím, jak spolu kompetujou, tak to bude vypadat, jakoby se posunula. Poslední věc, inverzní agonista. Co se vazby týče, už jsme si řekli všechno. Buď kompetuje, nebo nekompetuje a vždycky to vypadá stejně. Jo? Co se týče účinku, v případě kompetitivního inverzního agonisty, záleží, jak moc bude potlačovat, jak moc bude proti, ne? Jasně, to nevíme. Ale některé charakteristiky té křivky v přítomnosti inverzního agonisty můžeme vydedukovat. Bude celá posunutá doprava? No, ale nejenom, že bude posunutá doprava, to trochu. Půjde z mínusu, protože už jsme tam přidali toho inverzního agonistu, jo, takže už tam máme nějaký negativní efekt. Jo. A pak v případě, že se jedná o kompetitivního inverzního agonistu, tak to prostě postupně půjde nahoru. Tak, ti z vás, kdo jste to ještě úplně nevzdali, tak se ptejte, jestli je tam ještě nějaká věc, která, nebo nějaká situace, kterou jsme nezmínili, nebo nějaká, která by vám to pomohla ještě vysvětlit. Ano. Principiálně na tom vůbec nezávisí. Můžeme skonstruovat tu křivku úplně opačně. Ta křivka bude vypadat jinak a taky záleží, co budeme měřit. Jo? Můžeme si představit všechny situace, ale principiálně na tom nezávisí, jestli jsme přidali první to a potom to. To je úplně jedno. Je to aspoň trochu jasné, ty principy zatím? Protože pokud jo, tak už tomu rozumíte všemu.
Tak jo, nejsou-li dotazy, tak se uvidíme, myslím, zítra na té závěrečné farmakologické přednášce.